Víte, že člověk se každý den dozví tisíce nových věcí, ale jenom 2% z nich si dlouhodobě pamatuje. Zbytek bude navždy ztracen. A tak jediná možnost, jak si zapamatovat těch 98% informací je ten, si je neustále opakovat. A možná i proto je tady čtvrtý, víte, že test, kde musíte využít nejen svoji paměť, ale hlavně vaše logické myšlení. Nechci vidět žádné podvádění, chci vidět jenom slušnou hru. Tak co, už jste připraveni? Můžeme jít na to? Let's go! Kolik litrů slin denně vyprodukuje člověk? Půl litru? A nebo celý litr?